Ahoj, já vás vítám po 150 letech na mém kanále. A takhle v průběhu karantény jsem se po dlouhý době koukala na svoje staré videa. A usoudila jsem, že jsem jako nebyla zas až tak špatná, že mi to i docela šlo jako na to, kolik mi bylo. A i od vás jsem dostala krásný komentáře a jako pořád dostávám, jo. A tak prostě dostala jsem chuť něco natočit. Tyhle ty dny, vzhledem k tomu, co se dneska děje, nebudou asi moc záživný, tudíž tenhle vlastně random vlog natáhnu asi do více dní, aby to nebylo jen tak, jako taková nuda, jo, abyste se taky něco dozvěděli. No tak já doufám, že se vám bude líbit, já jsem úplně natěšená. Když jsem se koukala na některé ty moje staré videa, tak jsem někdy měla problém, že jsem si pomalu ani nerozuměla, že jsem tak hrozně jako uhňala, nebo jak to říct. Já kdybych nevěděla, co tam říkám, tak já si to nerozumím, takže klobouk dolů před vama, že jste mi rozuměli. A ještě bych se chtěla omluvit, že já jsem asi už trošku vyšla ze cviku, takže možná někdy budu mít trošku problém s vyjadřováním nebo s vysvětlením, ale budu se moc snažit. Bude trošku trvat, než se vyjádřím, nebo, no, to je Honžo, to je přesně ono. Čeho jsem se za poslední dobu všimla, že už hodně lidí, nebo spíš teďka už většina, nosí roušku i v autě. Já ji mám takhle, protože já nosím v autě ještě brýle a já když si je dám, mám je teda trošinku zničený, jo, a když si je dám a dám si roušku, no tak si trošku dechnu do toho a už nic nevidím. Takže jak to děláte vy, co nosíte brýle pořád, můžete mi napsat do komentářů, protože já bych asi byla pořád slepá. Ale normálně roušku samozřejmě venku nosím. Ale teda, když jsem se koukala tady po autě, jo, co tady bylo za bordel, tak jsem usoudila, že jsem tady měla roušku nosit už dávno. Ale vysáli jsme auto, vyzinfikovali, uklidili, takže je to tady čistoučký, jsem jedině s rouškou, s výjimkou řidičky. Ne, fakt by mě zajímalo, jak to děláte vy, co nosíte brýle na denním pořádku. Já bych je teda taky měla nosit pořád, jo. Ale nosím jenom do auta. No taky hlavně z toho důvodu teďka, že no trošku se mi poničila, jsem se ještě nedala spravit. No, jsou takový trošku ohnutý, no a vlastně musím je nosit takhle, abych něco viděla. Čekat. Takhle. No. A když jsem měla díl, třeba 3 hoďky už, tak už to strašně bolelo do hlavy. No, tak čas si je nechat spravit. Já nejezdím zas až tak dlouho, ale musím říct, že řízení. Bože, to je snad moje nejoblíbenější činnost, jedna z nejoblíbenějších 100%. Já bych třeba nikdy fakt neřekla, že mě to bude takhle bavit. Já na začátku, já jsem si ani nedokázala představit, že jednou budu řídit, že prostě budu dávat pozor na cestu, že se budu koukat do zrcátek, že budu dávat blinkry, že budu kontrolovat rychlost, že budu řadit. To mě ani ve snu nenapadlo, že budu dělat. Já jsem se fakt hrozně bála. Nedokázala se to i představit. Já vám řeknu, nad čím jsem i jako váhala, nebo dumala, nebo tak. Zase si říkala, jestli jako budu umět vytočit zatáčku, jo? Že abych s tím volantem nezatočila moc, nebo zase málo. No, ale zjistila jsem, že to není žádná věda. A z čeho jsem měla hodně strach, bylo rozjíždění do kopce. Hledala jsem auta, že s asistent rozjezdu do kopce. No a i to jsem se naučila. A vlastně, co mi ještě nejde, je couvání, parkování a vlastně tak jako jízda pozadu celkově a to parkování. To je bída, to je velká bída. Vždycky, když jsme třeba v nějakém obchoďáku nebo na nějakém parkovišti, tak já si hledám místa, kde je volno, kde se nemusím trefit mezi dvě auta. Asi budu mít spoustu komentářů, že bych asi neměla mít řidičák, jo. Ale takhle, jako, když se snažím, tak to jde, jo. Ale přece jenom, když kolem mě nikdo není a není žádná jako šance, že někoho nějak ohrozím nebo do někoho ťuknu, no tak jsem si taková jistější. No, tak přesně o tomhle jsem mluvila já a nikde nikdo kolem mě. Je to jistější. Tohle je moc super písnička. V
autě mi pořád hraje rádio Kiss, kde hrajou super písničky. Nejradši tam mám Soniu Ede a Michala Kavalčíka, ale Sonička to je. Tu máme moc rádi. Právě jsem viděla paní prodavačku v obchodě, měla roušku a brejle a už vím, jak se to dělá. Měla to tak a ty brejle jakoby na tom, jo. Takhle. No. Aha, ale ono to moc nefunguje teda, jo. To jsem čekala účinnější. No. Ahoj, máme to začátek novýho týdne, za chvilku jedeme do obchodu pro pár věcí na oběd. Já jsem si teda chtěla ještě umýt vlasy a nestihla jsem to, tak jsem to takhle hodila do culíku, který, já nevím, mě to prostě strašně nesluší, ten culík. Hlavně já ho nemám ráda kvůli tomuhle. Kvůli těm koutům, nebo já jsem to vždycky říkala, že mám plošku, já jsem si dělala srandu, ale ono to moc sranda není. Kdybyste někdo věděl, co na to pomáhá, tak budu určitě ráda, když mi napíšete do komentářů, to mám i na druhé straně, ježišmarja, to snad ani nedá. Se noc trošku nasněžilo, tak mám sněhovou pokrývku. Doufám, že to ještě nemusím jít škrábat, to se teďka uvidí, tak počkat. Tak to potřeba bohužel bylo, ale mám moc hodného přítele. Jsme zpátky a pomalu se jdeme vrhnout na oběd. Budeme dělat česnečku a takovou pikantní masovou směs s hranulkama. Koupili jsme si v Kauflandu česnek a jak voněl, jsem tam cítila normálně i přes roušku. Neskutečný. Já úplně miluju česnek. Už je nachystáno. A já bych si mohla jít umýt ruku. To mám z toho. A máme hotovo. Po obědě, že si trošku schrupnem, tak zavřu oči, otevřu a ono 6. Večer si budeme dělat domácí pizzu a pozor, taky se ze mě stane kadeřnice. Poprvé budu stříhat. A už tady máme pizzu. Dnešek je jenom o jídlu a o spaní, tak jsem zvědavá, jak to bude chutnat. Já vás zdravím, ještě z postele. Vidím, že to není úplně lichotivý úhel, tak vás asi pozdravím za chvilku někdo. Tak vás zdravím ještě jednou, byla jsem se dát trošku do pucu, umyla jsem si vlasy, trošku jsem se namalovala, protože nenamalovaná vypadám stále na 13 let. I když ono to ani teďka není žádná hitparáda, protože se maluju už většinou jenom tak, že si dám řasenku a upravím si obočí. Takže vlastně vypadám pořád celá mladě. Ale to vůbec nevadí, protože za 10 let to ocením. No a takhle to prosím vypadá, když vynechám fén. Ale tam mám svoji kamarádku Žehličku a ta to všechno spraví. A pak si zase můžu stěžovat, jak mám zničený vlasy. Ráda bych vám ukázala, co čtu. Je to spoustu knížek s mojí oblíbenou tématikou, co jsem dostala k Vánocům. Já jakoby plánuju, jestli byste teda měli zájem, až ty všechny knížky přečtu, takže bych natočila takový samostatný video a ke každý knížce trošku řekla. Samozřejmě bych neprozradila obsah, ale spíš tak jako jenom okrajově. Napadlo mě to vlastně proto, že jsem si psala se spoustou z vás na Instagramu a vlastně měli jsme stejný vkus na ty knížky. Tak třeba se inspirujete nějakou novou, anebo mi naopak poradíte, co bych si mohla přečíst. Měla bych vám to spíš asi rozložit, takže vteřinku. Začnu od těch, co jsem už přečetla. Mengele o děvče mám teda díl než od Vánoc, ale přečetla jsem ji už dvakrát, to se mi fakt strašně moc líbilo. Víc bych vám řekla v tom samostatném videu, tohle máte i s kocourem. Jako druhou knížku, co jsem přečetla, jsou Děvčata s Osvětimi. To jsem přečetla jedním dechem, můžu říct. Teď mám rozečtené Ženy z bloku 10. Omlouvám se, že se mi tak třese ruka. A čeká na mě ještě Tater s Osvětimi a jeho pokračování, to jsem ani nevěděla, že je. A ještě mám knížku Nabarvené ptáče, které teda nejsem si úplně jistá, jestli se taky týká koncentračního tábora, ale spojitost s válkou to má. Takže na to se taky moc těším. Tohle je Démonek. Je to fakt super kocour, je srandovní. A to jméno, to je pro něj přímo jak dělaný, protože on někdy, když se chce hrát, tak vypadá, že ho posel démon.
on na vás trošku jakoby doráží a pak úplně vezme dráhu. Fakt strašně rychle bije a po celém bytě. Jednou byla podrápaná stěna skoro v úrovni očí. To jsem fakt nechápala a nechápu doteď. On je někdy úplně jako divoká kočka. On běží, najednou je tam zeď, on nemůže dál. Ta skočí na stěnu, odrazí se a běží se zpátky. Já bohužel nemám z tohohle žádný video, protože to natočit nejde. Ale dám vám sem jiný videa, kam všude zalejzá, nebo z čeho všeho pije. Protože on nepije z misky, on pije buď z kohoutku, nebo ze skleničky. A rovnou chtěla i rozloučit. Já doufám, že se vám to video líbilo, i když bylo spíš takový povídací. Během něho jsem zjistila, že jsem docela dost nějaká nevypovídaná. Ale tak jestli bude ještě nějaký vlog, tak snad už to v něm bude lepší. Tak už se s váma teda rozloučím, prosím, dávejte na sebe pozor, buďte opatrní, chraňte se, jak to jenom jde, zbytečně nevycházejte, ať tohle to brzo překonáme, i když mi jasný, že zase tak brzo to asi bohužel nebude. Tak jo, mějte se krásně a já se zase budu těšit. Ahoj!